Byla zima mezi náma, ale už je za horama. Radujme se, vesel, vesel. Vítání jara a vítání nových občánků. Stará a nová tradice, která má společného jmenovatele a tím je příchod nového života. Každoroční vítání občánků má už svůj zaběhnutý rituál. Patří k němu fotografování, malý dárek a v závěru slavnostní přípitek. Je to vlastně takový druhý křest, kdy se nově narozený človíček stává členem naší společnosti a v neposlední řadě příslušníkem své rodné obce. Ti dva, co se na tebe smějí, jsou tví rodiče a mají tě rádi. Tak tady vítej, občánku, a buď dlouho živ a zdrav. V naší obci v Kamenném Přívozu přišlo v loňském roce na svět 14 dětí. Ten vousatý pán na dobové fotografii je básník, spisovatel a novinář Jan Neruda, mimo jiné autor půvabného fejetonu Kam s ním, ve kterém líčí své trampoty při likvidaci starého slamníku. Slamník, předchůdce dnešní matrace, byl, jak jinak, naplněn slámou. A co je sláma? Z našeho hlediska je to bioodpad a také podstatná součást přírodního hnojiva s nezaměnitelnou vůní. Co si ale počít s dalšími bioodpady, kam s nimi, kam s posekanou trávou, spadaným listím nebo s větvičkami z živého plotu? Je to stejný problém, který musel řešit Jan Neruda už v předminulém století. Na rozdíl od minulých let je rostlinný odpad kam dávat. Na jednotlivých stanovištích jsou velkoobjemové kontejnery k dispozici od dubna až do konce listopadu. Na shromaždišti v Hostěradicích, v Kamenném Přívozu v Důle u parkoviště. Tady zatím nikdo odpad neodložil, i když je tady kontejner už měsíc každou sobotu. Snad to napraví změna stanoviště. V Kamenném Přívozu na zastávce pod Zahrádkovou vilou. V Kamenném Újezdci na dráhách u stanoviště tříděného odpadu. Každá žádost o dotaci, o kterou obec žádá, se podaří. Pravdou je, že teda jedna z těch úspěšných, bylo to v loňském roce, byla dotace z operačního programu Životní prostředí, kde teda náš projekt Svážíme bioodpad z obce Kamenný Přívoz se nám podařil. Jak tady vidíte, máme tady k tomu multikáru, včetně kontejnerů. Mimo toho tady máme i štěpkovač. Štěpkovač zase na to, aby z obecních pozemků, z obecních lesů nebo parků, kde to vadí a musí se dělat nějaký výřez, se ty větve zpracovaly na štěpky. Obec obdržela i několik desítek malých kontejnerů, které jsme rozdali mezi lidi. Je pravda, že by se jich možná rozdalo víc, prostě kdo dřív přišel, ten dřív kompostoval a i to přispěje k tomu, aby obec byla čistší. Pamatovalo se také na naše čtyřnohé kamarády. Ty koše jsou určeny pro ně, lépe řečeno pro jejich páničky, aby po nich uklidili. Zatím jejich pět, ale jejich počet se podle situace ještě zvýší. A ještě jedna dobrá zpráva. Přes zvýšené náklady na provoz nového odpadového vybavení
zůstávají poplatky za svoz odpadu na stejné úrovni jako loni a patří k nejlacinější. Všechno začalo vyhnáním Adama a Evy z ráje a od té doby hledá každá žena v každém století toho pravého, ideálního muže a ne ho najít. Mohl by ji uspokojit Superman blízké budoucnosti. Jste chytřejší, než jsem si myslela. Váš úsudek mi lichotí, ale nemyslím, že jsem chytrý. Pouze má mentální soustava je dokonale, důsledně a logicky vyvážena. Co by řekla vaše důsledně dokonale vyvážená soustava, kdybych vás políbila? Je vám znám tento terminus technicus? Jistě. Tak tedy? Bylo by mi to prostě příjemné. Pouze prostě? Myslím, že dokonce velmi příjemné. A děláte velké pokroky ve vývinu. Pardon, předpokládám, že nehodláte zůstat pouze u polibku. Předpokládáte správně. Pak tedy nezbývá, než precizovat situaci. Ale precizujte. Vy jste se rozhodla prověřit mou mužskou substanci v rámci jisté své naléhavé sexuální potřeby. Ano. To je v pořádku. V tomto směru jsem pouze výrobek, že nejsem koncipován tak, abych si užil, ale abych maximálně uspokojil. Nemohu si dovolit fušérství. Uvědomujete si, že pokud se pokus podaří, získáte úplně normálního, banálního muže? Ano. Zmítaného všemi mužskými nedostatky a deformacemi, dnes již překonaného vývoje? Ano, jistě. Muže, který jednou páchne rumem a podruhé cizí ženskou? Ano, takového chci. A všechno půjde zase znova jako od začátku? O tom jde. Nechte připravit operační sál. Potíž je v tom, že žena neví, co chce a nepřestane, dokud to nedostane. Kromě vlaku, autobusu a samozřejmě pěšky se do Pikovic můžete dostat i lodí. My jsme sem ale nepřijali sjíždět Sázavu. Chtěli jsme vidět, jak kvete kandík psí zub, chráněná rostlina, která se vyskytuje jen tady, na svazích medníku. Kandík psí zub má rozkvětat na přelomu března a dubna, ale vzhledem k letošní teplé zimě k tomu mohlo dojít i dříve. Tak uvidíme. Slunečné nedělní dopoledne sem vylákalo hodně milovníků přírody, kteří se vydali posázavskou stezkou. Jen kousek nad posázavskou stezkou jsme se ocitli v jiném prostředí, kde převažovaly listnaté stromy, buky a habry. A tady nás zaujaly tyto terénní vlny, kopečky a jámy, které nevypadaly, že by mohly být dílem přírody. Poslechněte si názor odborníka. Tady ty kopečky a prohlubně jsou zbytky po lížování zlata z náplavu Sázavy na úpatí medníku. Lížování tady probíhalo hlavně ve středověku, ale není vyloučeno, že již mnohem dříve. Lížování probíhalo zjednodušeně řečeno tak, že říční usazeniny, to je štěrk a písky, byly pouštěny společně s vodou do dřevěných žlabů, a v nich docházelo k rozdružování podle specifické hmotnosti na hlubšinu, hlubší frakci a jemný podíl, těžký koncentrát, ve kterém se vyskytovalo hrubé zlato. Podrobný geologický a archeologický výzkum této výjimečné lokality bohužel není možný, protože se jedná o chráněnou přírodní památku.
Podrobný průzkum realizovaný pod patronací dvou vědních oborů by Gandík asi nepřežil, i když zatím úspěšně odolává každoročnímu přívalu svých obdivovatelů. Zatím se mu tady na podloží z bukového listí docela daří. Ty klacíky, které sem někdo zapíchnul, mají chránit Gandík před neopatrnými návštěvníky, ale i tak se musíte dobře dívat a velmi opatrně našlapovat. Některé květy jsou teď po nočním mrazíku ještě zavřené. Gandík má růžovo-fialový květ a dosahuje výšky až 20 cm. Obvykle má dva tmavozelené listy. Okvětní lístky mohou být dlouhé až 5 cm a někdy se ohýbají nazpět. A to je Gandík v trochu netypickém sousedství s Petrklíčem. Gandík, a proč psí zub? Nepřipadá vám to zvláštní? Je to možná trochu paradox, ale pro odpověď na otázku o rostlině, která kvete na březích Sázavy, jsme zajeli do obce ležící na březích Vltavy, do Hradiška. Obec má ve svém znaku Gandík, který roste na jeho katastru, a jeho cibulka ukrytá pod zemí má tvar psího špičáku. A tady v Hradišťku naše putování za Gandíkem psím zubem také skončilo. Vítěznému pokřiku fotbalového mužstva té je Tatran Kamenný Přívoz předcházela valná hromada, která přinesla volbu nového výboru a hodnocení minulé sezony. Následovala volná zábava, která se díky příjemnému prostředí a pohuštění protáhla do noci. Ale zpátky k fotbalu. Podle trenéra Václava Charváta měli naši hráči v mistrovském utkání okresního přeboru s Bčkem Sokola Zlatníky, hrajícím ve žlutých dresech, převahu už v prvním poločase. Ten skončil jednobrankovým náskokem. Druhá půle pokračovala s ještě větší vervou a v rychlém sledu jsme dali dva góly. Vítězství našeho mužstva v poměru 3-0 bylo zasloužené. Teď z jiného soudku. Místo šampaňského kousek dortu, i když důvod k oslavě tady byl, protože spolek převozníček sdružující matky s dětmi našel nové útočiště v budově obecního úřadu. Klubovně se zalíbilo všem a děti ty tady byly hned jako doma. Bylo to takové pohodové dopoledne. Trochu jiné odpoledne měli převozníčci 30. dubna. Tentokrát to proběhlo plně v režii tatínku, protože kdo jiný by mohl lépe připravit tuhle podívanou pro děti. Dětem bylo zpočátku líto, že čarodějnice schoří, ale na druhou stranu chtěli zase vidět, jak čarodějnice hoří. No a to se jim nakonec splnilo. Tradičně se západem slunce vzplála hranice v Kamenném Újezdci. A už tradičně ji tady uspořádali ti, kteří mají k ohni blízko. Místní hasiči. K dobré náladě večera přispěla i kapela Kamarádi z Přívozu. A zazvonil zvonec a videokroniky je konec. Dodejme jen tolik, že staronovou zvoničku v Rakousích zrekonstruoval místostarosta inženýr Pavel Pála. Zvonička napájená ze sítě a poháněná malým elektromotorem se rozezní na impuls časového spínače dvakrát denně. V pravé poledne a v 6 hodin večer na klekání. No a to je vše. Mějte se dobře a zachovejte nám přízeň.